Vítám vás u druhého dílu mýho let's play na hru Rise Son of the Rom. Já jsem Jetfix a my jsme se tady vylodili a jdeme zabít pár divochů. Jak jim, myslím, oni říkají kurva, ale ten stejně mě sere, vole, jak se vždycky pustí. Tak, tu. Aha, proto ty zvětě si taky sundáme, neboj se. Teda když vylezu do piče, můžeš... Já chápu, ano. Super. Ale já potřebuji dál. Nepotřebuji se dívat. Co? Cože, my máme kolektibly. Zrovna jsem chtěl říct minulým díle, ještě si pamatuju. V jedné části jsem chtěl říct, a ještě, že tady nejsou kolektibly. Já už je máme, vole. No tak, to není možný. Fakt, dnešní hra nemůže být bez kolektivů. Čo? Aha, to jsem ani nevěděl, že jde, ale... Tady jsem v podstatě skončil, dál jsem se ještě nedostal. Tak sváně, jestli nevím, dneska půjdou ty komba líp. Kdo je minulé, to bylo horrible. Ty bram. No, nevím, na čem mám nastavený perky. Perfect deflect. Ani nepřijde teda. Ok, to bylo dobrý. Taky dobrý. A bum. Dobré. Centurion. Ještě. Legendary. Do piče. Špatně. Fuck me. To bylo dobrý. Tak, můžeme se... Já jsem si měl na život, tak to je bohovně. Potřebuji na život. Špatně. Dobré. Jo, ten poslední byl hodně dobrý. Jo, jsem tady, abych to všechno zachránil. Jsem teď zvyklý hrozně uskakovat z Darksiders, tak formačkáme zerník a ono je to, že začne do toho štítu taky to. To je do prdele. Jej, jsem nejlepší. Jednoho jsem sundal. God, fuck up. Špatně. Do prdele. The archers are dead. Now move out with me. There are still men left to save. Yes, Marius. Makejte, kurva. Žádný sraní. Já jsem píča, vole, takhle si to posrat, bože, že teď mi to tak šlo a teď to posedu na začátku.
searching for survivors. Mám docela dobrý kombo, bych řekl. Zase špatně. Já jsem čekal žlutou, protože se to minul. Cool. Docela dobrý komba. Tak, to by bylo. Že jsme neumřeli, to se mi líbí, že jsme ještě neumřeli. Ale já nevím, jak jsem na to, jestli mi to jde, spíš bych řekl, že ani moc ne, ale... OK, přepnu asi na životy. Skutečně být docela marný. Už jsme se dohýrovali, ne, že ne? Pokračujeme v kombu. Piči. Ale máme plný životy, takže zase můžeme na XP. Fuck yeah. Retreat! Fall back! Forward, men! We're almost at the tower! Oh wait. Form up! On me! To je ta římská táty, vole, morálka. Next strank, ano. Co to pro mě znamená, next strank? Já určitě půjdu moc nějaký, jakože... Grady, protože já mám hrozně moc teď na expu a všeho, takže... Whatever. Dobré. Health... jo. Super. Stop that chain! Kill him if he gets in the way. Dude, I don't know how to hit him. Hello, dude. How you doing, Sam? Kámo, co? Okej, se dá na to.
Se tady nechám zabít kvůli nějakému oštěpu. Okay, zase životy. Je to hodně popra, no, jakože nejkrát. Prostě chcípni, kámo, protože ty mě sereš, jo? Já mám už sebe oštěpy. Jsem si to ani nevšiml, teď jsem si všiml, že to je tý munice. Už jsem to zkusil a pak to tak je. Škoda, že všichni ty bojovníci jsou v podstatě stejný, i ty tlustější, vole, bousatý, tak jsou v podstatě úplně na stejný drbě. To je škoda trošku. To trošku kazí. Ne, já jsem chtěl uhnout, ale nejsem to jistý. Kurva, teď jsem docela na hraně, potřebuji se healnout. Hlavně. No tak. Teď pořádně nahýluju, že se to povedlo, kurva. Nasada, ty zmrde. Já jdu v oba dva najmout, jsem si říkal, co se tam děje. Double down. Stačilo? Já nevím, ale co mám dělat víc. Counterweight in position. Jo, dobrý. Release. Husky. Že naskočíš na loď, jako jo.
Attention, lads! The brave man tastes death once. Cowards, a thousand times over. Now we have already spilled barbarian blood. And we know they bleed as we do. Ready! On me! Move! Připadám se jak tam Call of Duty. Trošku. Trošku hodně, teď tam zrovna. Akorát, že samozřejmě máme meče. Kurva, ono mě sere, jak prostě vždycky začnu utíkat. Kurva. To seré, že jsme se zkazili. Píči. Chci mačkat mezerník na uhybání. Dark Souls, no, prostě. Už umři. Na píči. Tak jsem poprvé umřel, protože jsem čurák, ale proč tam lezu, teď je to úplně jasný. Teď je to úplně jasný, kurva. Boha jeho. To jsem posral, ježiši, mare, to byl pet. Tak obvious, že tam nemůžu takhle, ty vole. Ne, já tam prostě jdu a hej, to dám. A samozřejmě deflekty na ten jeden šíp a přiletějí další čtyři, to je normálka. Roman!
Opravdu ono aspoň to blokování bych mohl zvládat, ono to není tak těžký, jakože. Když už neumím barvičku, tak aspoň mezerník bych mačka měl dokázat. Dobrý tanga. Já jsem udělal chybu toho, že jsem neviděl tohle to. Jsem neviděl tu vlajku, no, to byl ten problém. Kdo oni si je debilně teďko? To bylo dobrý! Hell je! Já si nenechte jim, nechte je zmrdy přiběhnout. Legionaries! Form a line! Come on, lads! Let's take this fort! Move! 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 Point defense is in position! Archers, watch out! Dobrý, někdo ještě něco? Je to nemůžu jít, tak co mám dělat, kurva? Aha, kurva. Voštěpy! Vem si ty voštěpy, ty kokot! To bylo close. Co mám dělat? Archers to the rooftops! Try again.
shit, motherfucker. Животы. Parada. Dobré. Darius, flank them to the right. Take the Scorpio position on our left. Come on, man. Ale piču. Je co? To jsme nic jiného. Já myslím zvyšování damage. Uvidíme, jak moc nám to pomůže. Myslím, že hodně. Au, ale to píči. Hezky, tam nabodej všechny. Nic moc. Dobrý nápad. Mí snajpa. Všechny šípy. Kurva. Chyba. No si musím něco hodit, ne? Nebo on to dělá? On to připravil? Píči. Nevím teda co, protože já nemám oštěpy. O, tady, moment. Tady je na zemi mrda oštěpů, ale já nemám oštěpy. Tak potřebuji zase ty healy, protože prostě jo. Jsou ty šípy, kurva. A je to tady! Vy zmrdí!
back to the catapult. Aim it on the tower. Hosti. Signal when you're ready. We'll hold the bastards back. Understood. Ne, tudy ne. Tak bude. Jo, já si mám zase si za tohle, co? A nebo taky ne? Krásně, Marius, ty umíš ze všem, ty vole, jsi neskutečný. O kurva. Tak. Kurva, hej, fakt mi to jde čím dál tím hůř určitě. Tady už ty posy poznávám, ale ne všechny. Au. To je za toho štíka. Počkat, teď je přesně ten čas, kdy si dám zase... Do píče! A jdem. Ten líder? Ne, ne. To bylo dobrý, to bylo hustý, jakože. Užil jsem si to. Škoda je, že tam je hodně omezený to, kolik tam na vás může jít lidí a takhle, jakože ono by to bylo těžký a... v podstatě nesmyslný, kdyby tam na vás útočilo víc najednou. Ale je to takový zvláštní. Maximálně za 3 nebo 4 na vás můžou jít. Zatím teda aspoň.
Commander Battalion! Many good officers and men were lost today. Marius, you have proved that you can lead. You have earned the respect of the men. So, take this helmet and put it on. Legionaries! Salute your new centurion! Settle down, lads. Now, you know what you can expect from these barbarians. They are a race of rabid bastards who will fight us tooth and nail. But they don't know what they are up against. Rome is civilization. Rome is order! Rome is power! And out here, we are Rome! Velký vítězství a... Commander, King Oswald's barbarian army is advancing on York. General Commodus and the 6th cohort engaged the enemy. But their fate is unknown. Secure the remaining boats and get them unloaded. And prepare the men. We march! For York! Ta-da. Our march north towards the rebel heartland was brutal. Progress was slowed by battle after bloody battle against these embittered tribes. Rome had brought peace, rich trade, and prosperity to these isles. This peace had been shattered by open rebellion. Now, finally, we were closing in on the very birthplace of this revolt, where King Oswald and his warrior daughter ruled. Scouts have informed me that a large barbarian army is fast approaching. Now, if they manage to meet up with this army, we don't stand a chance. York will fall. By the gods. The hairy-ass bastards must outnumber us 20-1. In a straight fight, we'll suffer heavy losses. But we're not going to attack. Their leader, King Oswald, and his daughter Boudica are down there amongst them. If we capture him, the tribal chiefs will have to sue for peace to secure his safe release. Then Oswald will be forced to bow his knee and swear an oath to Rome. And these Britons, they are honorable in their own way. They have no honor. These vermin dare to stand against the might of Rome. They deserve to suffer our retribution. Our retribution? Or yours? Sir, enough! We will end this rebellion my way and not put the lives of good men at unnecessary risk. Is that understood, Centurion? Understood, Commander. Very well. A small detachment will infiltrate the enemy camp and capture Oswald and Boudica. I will lead our main force and cut off their reinforcements. And what are my orders, sir? I promised you blood, didn't I? You will capture Oswald and Boudica. Before you can get your men through safely, you will need to deal with the archers posted on the aqueduct. So you'll be starting out alone. Understood, sir.
It's an honor. Jo. Takže tak. Nicméně teda tady já tenhle díl ukončím, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuji, co je tohleto za velký kurvy, ty vole, do piče, jsou velký jak prase, nicméně teda díky, mějte se a čau.